Spectabilis, pane děkane jubilující farmaceutické fakulty, vzácné slavnostní shromáždění, drazí kolegové a studenti, vzácní hosté, milí. Současná fakulta slaví 2 dekády svého bytí jako Sešli jsme se zde v této aule před obrazem vítězů nad infekcemi, abychom si připomenuli 2 dekády existence farmaceutické fakulty, veterinární a farmaceutické univerzity Brno. 30 let poté, v době, kdy začalo být reálné rozdělení společného státu Čechů a Slováků, studenti, milí hosté. Farmaceutická fakulta veterinární a farmaceutické univerzity Brno třeba budovat určitou sounáležitost, tak jak budeme sounáležitost v rodině, v kruhu přátel. Stanislavu Zímovi, emeritnímu rektorovi naší univerzity.
veterinární se rovněž vážený pan rektor, vaša respektabilita, vážený pan dekan, dámy a páni, ctení hostia. Na vyjadrenie uznania či poďakovania je medzi blízkymi spolupracovníkmi Fakulty veterinární a farmaceutické univerzity Brno, jež se stalo holdem uplynulým 2 lety. Bylo možno slavit další jubilé a především stavět na úspěších předešlých a dosud vykonané práci. Vážený pane proděkane, drazí přítomní, kolegové, kolegyně, milí účastníci dnešního dalšího slavnostního setkání, tentokrát méně oficiálního, než toho, čeho jsme byli svědky dopoledne, ale možná o to pracovnějšího. Dovolte mi, abych vás přivítal tedy na další akci, která je dalším kamínkem v mozaice, která se skládá k oslavám 20. narozenin farmaceutické fakulty veterinární farmaceutické univerzity. A když si připomínáme celou tu dlouhou dobu, pro některé velmi dlouhou dobu, 20 let, kdy tato fakulta na univerzitě veterinární a farmaceutické existuje. Sešli jsme se zde, abychom si opět zazpomínali a připomněli, kdo kráčel od začátku fakulty celou tu dobu až k dnešnímu dni, abychom si připomněli jednotlivé úspěchy, možná i neúspěchy, ale hlavně konstatovali, v jakém stavu se současná fakulta nachází. Ti z vás, kteří byli přítomní dopoledne při slavnostním zasedání akademické obce, slyšeli mnohé, jak z úst pana děkana, tak z úst pana rektora, takže ta situace je vám známá. Nicméně si myslím, při jakékoliv příležitosti je vhodné připomínat úspěchy, které se odehrály v minulosti a je také příjemné slyšet o plánech, které jsou načrtnuty do budoucna, protože, jak jsme si říkali dopoledne, těch prvních 20 let může být pouhým začátkem a jak říkají klasikové, když se začne, polovina je hotová. Pevně věřím, že v případě farmaceutické fakulty se v žádném případě nejedná o polovinu, byť slavíme 20 let, ale že určitě se bude jednat o dlouhý a přeneseno do biologické mluvy plodný život fakulty. Dovolte mi, abych předal slovo panu děkanovi, docentu Žemličkovi, který se ujme úvodního proslovu a poté bude následovat předání pamětních listů. Aule jsme absolvovali oficiální akci ke 20. výročí založení naší fakulty. Udělil jsem ocenění našim partnerům ve výzkumu a ve vzdělávání, institucím i osobnostem. V aule vyznamenání však rozhodně nejsou jediní, kteří si ocenění zaslouží. Nyní jsme se sešli, abychom zavedení fakulty vyjádřili uznání a vděčnost i těm,
kteří z časových a organizačních důvodů nemohli být oceněni v aule. Máme fungující kreditní systém studia. Umožňujeme našim studentům pobyty v zahraničí a přijímáme studenty z jiných zemí. Funguje anglický studijní program. Máme velkou základnu mladých výzkumných pracovníků. Máme docenty z vlastních absolventů. I se skromnými finančními prostředky jsme schopni publikovat kvalitní výsledky a v rámci univerzity máme absolutně nejvyšší efektivitu výzkumné činnosti. S odstupem času proto už můžeme tvrdit, že 20 let starý projekt zakladatelů naší fakulty se ukázal jako úspěšný. Za úspěchy, kterých fakulta dosáhla, stojíte hlavně vy. Bez entuziasmu, pracovního nasazení, erudice a kolegiálního přístupu by byla fakulta jen zaměstnavatelem, ne místem pro život. Ve škole však nejsme sami. Kromě sesterských fakult, které řeší každá své problémy, mějte proto všechny pamětní listy jako projev uznání za roky, ve kterých jste spojili své životy s životem fakulty. Za všechno dobré, co jste pro fakultu vykonali, vám všem společně děkuji. Pan Jiří Cvins. Paní Marie Bremová. Děkuji za upřímnost. Děkuji. Takže děkuji moc. Vítám. Ta vlastní výstava byla koncipována tak, že jsme se snažili v našich materiálech a archivech nalézt takové obrázky, které by byly poutavé, zajímavé a připomínaly to, co se v historii farmaceutického vzdělávání v městě Brně odehrálo. Já už jsem zmiňoval na úvod toho dopoledního slavnostního zasedání letopočet 1952. To bylo datum, kdy vlastně poprvé
V Brně byla založena farmaceutická fakulta, zákona byla další farmaceutická fakulta zřízená při Karlově univerzitě, avšak dislokována do Hradce Králové. No, naše, která je věnována farmaceutickému vzdělávání a farmacii jako takové, tak jsou pozbírány opravdu za těch posledních 20 let. Stav mu nedovolí, aby se účastnil těchto všech vzpomínkových a vlasti farmacie a s takovými bardy, jako je pan doktor Hanzlíček, profesor Solích a další, tvoří vlastně takový ten základ té farmaceutické historiografie. Na té výstavě můžete spatřit Vám chtěl všem poděkovat a chtěl bych říci, že jsem rád, že jsem se dožil těch 50 let, ale že to zrovna farmaceutická fakulta uspořádala ty své oslavy.